Čili tady do Strange Tales u Rysevny studají Alpha 15, u dnu 2. Noc byla krátká relativně, jsem skončil v podstatě pár minutek a už hned mám realizovat. Nechám tady mám ty vole skrep. A kraftil jsem, nebo ještě kraftím, nekraftím už, takže to je to, kraftím hodin to sem. No a jdeme momentálně se podívat asi ven a vidím to na vytěžení nějakého dřeva. Ještě nějaký, tak to vidíme, jestli mě třeba vidějí, co bych tady jako šaškovalo s tím. No ještě tady bych chtěl, že ještě to dodělat, by to tady chtěl trochu. Takže já si vezmu takhle sem. Tak. Podívám se samozřejmě po nějaké zvěři, nebo takhle, já půjdu takhle, já to tady vytěžím. Mě dřeva je fakt málo, ale hele, další level, vynikající. Třeba na myšlenku... Na myšlenku... Já ne, jsem na to. Ujáme se o tom další noc. Takhle ten strom je pořádně velký, to je 12, ano. Vokace je pořádně velký strom. A poběžel bych směrem zase na ty rekreační dvě místa prostě tam, co tam byly. Já vidím skoro mám šutru. Málo, ještě vidím po cestě nějaký kamen. A to vidím asi spíš víc tam, abych jakoby si nečerpal zásoby tady z blízkosti. No. Tak, čekaj, jsem to je vlastně potom, kde to je tady. Já půjdu, ne, já půjdu po té cestě tady, co vede tam někde. Já po ní půjdu. To je velká cena, ten gigastrom, ty vole, to je doba, ale však... Teď rozbil celou sekeru, ty vole, na tomhle tom stromě, pod pitomím. Ty, už to bude, dobrý. Stamina v hajzlu, ale už to bude. A stamina se jako akorát ten celko drží, tím jak jsem si vzal si ten perk. Tak. Dešičky k tomu, takže jedno hned tady zasadíme. Jsem to prý asi udělal, nevím teda sice koukám, ale nevadí. Druhou prdneme sem. Vlastně strom, hodíme do hajzlu. Sem na strom. To ještě nemělo. To jsem druhé dal. Ty ver to, že ne, ty vole. To vlastně je hovno. Fajn. Mám putek, necháme. Tam je Jelena. Škoda ho tady nechat. Tak to ne, Jelene. Takhle? Takhle? Ty vole, už ty ne. Děkujte, že to nebyla dobrá trefa, ty vole. Skvělá. Já musel si nový bounčit, je to stýl za hovno. Hej! Tak jsem udělal nový bunčík. To je zrada, vole. Tak, skrepnu, zapisím novou sekerku. Kostal ten tools potřebujeme stejně lepšovat, takže čím víc zase budeme mlátit do těch šutrů, když je posraný, vole, stromy. Paně, jak je to znát? Construction tools, tady. Ty máme tady s tím OK zároveň, jo? Co se mlátí ten šuter?
možná. Aha. Slušný. Takhle, s tím něco dělat? Ne. To je vzali, vole? Kde jsem špekulné, vole? Hodí. To neštípne, ty vole. Já jsem co jsem měl. Nějak zombíky se platí zabijet, protože je z nich strašně hodně XP teď. Jo. Takže rychlý levelování, ti pádem lepší perky a všechno, takže pádem lepší postava, takže všechno lehčí. Ty vole. Takže já jsem se zabít, i tam je to zombíka. A jelena. Tyva, to jsem kretén, co okřiví. Tyva, tak jako... Kčkým zomboidem je zajímat i ten jelen. Prase. To mě nevšim nebyl. Nevadí. 11, vynikající, to už je... No, 10, no. Tak. Pojď, ještě. Tak. A zběrám hodno tohleto. Tak, a teď, a tam je nějaký most. Tady bylo prase, že jsme toho zombíka. Kdyby se ten kretem trefil. Já si klub asi ten, to je novej. Ne, já jsem nechtěl. Chci rád skrep. Tak tohle je šíla olova zase. Nevím kam je zdrhlo to prase. Teď to se tam už nedá prodat dobře. Jebo to prase, ty. Tamhle ho už vidím. Co to tam bylo, to se podívám potom. Tak zkoušel co, ty vole, se chtěl vychcát, nebo já nevím. No, a tam by byl asi lepší přístup, bo tam je tu, těmu ten kratší den, že mě přijde a... Já jsem, jo, se chtěl udělat, co jsem vlastně dostal. Night Vision, jo. Jak pojďte Night Vision, moment. Najdem. Takový flashlight. Nevím, tady má flashlight. Chyba vidím hovno. Ale možná to bude fungovat v noci teda. Blue, shorts. OK. Waterproof. Nevím, každý bude to, se to můžeme vysát. A to zamek se necháme. Jo, tady vidíte, tady to je ten jeho černý flag, jo. Jeskyně, no. Vybavalo.
Škoda, bohužel. Tužná hloubka asi. Hele. Tak. Tak vidíme se na tohle baráku. Tyve, to mě nečeká, že nás frajice, to je trefím. Nevím, jestli špekulu nachodit. Tírka. Nemáme žádný arrow. Děláme pade. Co tam běhalo, nezdálo? Ben. Co mi hamburger, ty vole? Nebo sandwich. Sandwich teda. To je odemčino. Tak. Nerdy glasses. Skrchnem. Co z těhle tý? Což nic, jde se z tohohle. Třeba. Kedla se tady necháme, nepotřebujem. O, víš jo, židle se hodí vždycky. Udělám za tím sem, na záchod. Hajzlu je, o, se pistol, ne, necháme se pistol, vynikající. Pistol, to dokázáme i nějaký ty repair křápy na pistole. Samozřejmě zajímá knihovna. Vynikající. Raid. Tak. A furčka. Tak jo. Jdeme to obcházet, to se můžeme vystrát. Takový ten toho je. Tak jdeme do toho druhého baráku tady. To jsme ještě rozkumali. Ty vole. Tak. Skrep. Dík. Tak. Tak tady vidím, že je železo, tady tam asi nevlezem. To bude lepší spíš z druhé strany, si myslím. No. Možná oknem. Tak to vypadalo úplně stejně. Tak koukám, že tady je úplný hovno. No, i když. Nic. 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 Tak proč ne? A je. Ježišmarja. Zlo. Zlo.
To se žijem rovnou. Proč taky ne? Tady máme nic není, to je taky židlo se chce tohle. O, moment. To se musí vzít. Tady necháme takhle tolik toho, ne? Užet, jo. Tak. Pěkně všechno sebrat. Ještě tady nějaký? Počkej, židle jsem se nevzal. Tyhle to tom se na ně všim, tyhle. Tady jsem byl. Tady byl jsem se bral, jo. Tak my jsme měli. Co to jako tohle, tyhle. Ten, jde se tam podívat. A tam ještě ten camp. To taky musí vytěžit asi hodně to, ale tam je jelen. Jelene. Kde je? Tak on zdehnul. Mě šutrem, ne, určitě. Skrep, skrep. Skrep. No za lidi, nebo... LOL, že? Headshot? Headshot? Tohle, dement, jsem měl blbě. Headshot? Headshot? Co hybnu málo. Headshot. Headshot. Co volá? To jsem dej už, když to mám o tisíckrát, vole. Ty bez hlava máš co? Ještě tady někde byla jedna, ne? To jsem se střel tady už. Tady. Vlastně. Já jsem všechno, co ten to buzerant, no, srvaní. Mega skidej. Tady to taky něco máme, ano, to nechceme třeba. Tak dáme do prdele. Tady ty třeba hovno vedle. Tady dáme takhle, tady dáme jako ver. Tady skrpně něco govno. Tak, teď jsem to židli, ano. Poté nechám. Nic, bagel. Má nějaký bordel, tyvo. Ničemu, scrap. The man mrtvej, jo. Kulér, jídlo, co, ne? Bagel. Nepotřebujem, vezmem. Kolik. Ty, já můžu chcát. Ještě jsem něco vynechal. Asi jenom tohle. Oh. Se hodí, to je všechno. Úplně super věc. Vidíš mi to celý? Co třeba to taky to? To taky to. Ale už mě vidíš. Čirt, krep, tohle, krep, no, brý. Já se takhle, hm.
Krep, vycraftit. No to lovo já asi nechci, vole. Nevím proč, prostě pro mě ho je moc. Vezmeme takhle. Tak se zase vidím, stěží. Jako nevím, jestli ten klovu vůbec budu potřebovat, ale prostě proč ne? Jako máme to hodně už. Ještě asi jenom mega jednou a jsem na tom, že to je tak. Tak. Já mi mezi tím kam určitě utek. Nevíme nic a zatím se jdu podívat směrem. Co tam? Jak ty patří ta... Ty vole! Zajíc. Kde? Zajíci. Nevadí, máme jelena. Máme i zajíce. Tady zahučený kam pod vodu, ale vlastně absolutně nevidím. Jo, ne. Tady jen poplatí první suplná. Já se mezi tím asi už vrátím ale domů, protože jsem samozřejmě plnej. Nebo ještě rozstříme ty zombíky, ještě rozstříme zombíky. Jedna hlava. Druhá hlava. Ty vole. Fuj. To je zmrt. Solek, kreténa. Na hlava. Oni po sobě lezou, to jsou kokoti. Vypěle pták. To hlavu. What? Spadlo přímo vedle baráku. Tak takové, to se mi tady ještě nestalo, ty vole. Takhle. Ty vole, taky nechci. Asi teď říkám, to nechci, ty vole, červí, jak to dopadne, ty vole. To všechno budu chtít a co ne. Tak jo, vrátění domů se necháme na druhé video, nebo druhou část, druhého dne. Takže se uvidíme do dalšího videa, tím se mějte a čau.